doufám, že ten doprovod dvěma prsty zvládneš. Bez obav. Poslyš Ne. Chceš slyšet, co si myslím, Horvinku? No, to se ví, že chci, jinak bych se neptal. No, tak, abys věděl... Nezaspáváš si uši? Nezaspávám. Tak, abys věděl, já ti prorokuju. Nezaspáváš si uši? Ale nezaspávám pořád. A neprorokuj, dívtko. Co pak si věštkyně? jako kněžná Libuše, jak prorokovala. Město vidím veliké, jehož sláva hvězd se bude dotýkat. Oh, Ach <hlech> Jestli pak víš, Hurvínku, co by řekla tobě? To, co říkají všichni dospělí, jak se ti líbí ve škole, chlapečku. <hlech> Náhodou ne, prorokovala by ti Výprask vidím veliký. Cože? Při něm šrákoska tvého pozadí se bude dotýkat, by prorokovala. Myslíš? Jo. Oh. Doopravdy? A upozorňuju tě, že to první proroctví taky vyšlo. To jsou všechno pověstí, má Ní Kdo ví, jak to doopravdy bylo? Jenže kvůli nějakým starodávným pověstem teďka dostanu. No. Ach jo. Stalo se ti něco? Cože? Ty jsi dostal poznámku? Do žákovské knížky? No, kvůli líbě. To je spolužačka? Ne, kněžná, co vládla na Vyšehradě. Šmanko, té hurvinku, kněžna Libuše byla slavná panovnice. To není nějaká tvoje kamarádka, aby si říkal líbo. Do bych bych to taky neřekl, ta čuldo. No, to se mi ulevilo. Aby si na tebe nepřišla stěžovat. Ale tačí, jak nám může přijít? No, že tě to napadlo. Co pak ví, kde bydlíme? Jo, te... Libuše přece žila před dávnými a dávnými časy, podle pověsti. Ty neznáš? Nějaká Libuše chodí o třídu výš, ale to asi nebude ona. Já myslím tu pověst. E, já to řeknu, já to řeknu. E, prosím, maničko. Krok poslední pomeči. Udělal kdo? E, jak to kdo, Hurvinku? Přece krok poslední po meči. Já ti rozumím, My... já ti rozumím, Dívko, Posledním krokem šlápl na meč. Ale kdo se ptám? Řekně tomu něco, pane Spejblo. Chápeš ti vůbec, o čem je řeč, Hurvinku? Mánička vypravuje přece po <tějí> No, no, želiku, počkej. No, no. Já si myslím, že věšíš prádlo, že ano? C Ale já se ptám, kdo šlápl na ten meč? Kdo by šlápal na meč, prosím tě? Právě, vždycky by si mohl blížit. No, já nic takového neříkala. Že ne, pane Spieble? No to se ví, no, no. No, že ne. Zapírej, o posledním no. kroku si mluvila a o meči taky. O žádném kroku, o krokovi. O krokovi. Vojvoda Krok? O tom si neslyšel? Kdyby ho Mánička vyslovila s velkým K, tak by hned věděl viděl. Vojvoda Krok, poslední pomeči byl svého rodu. Aha, aha, tak kdo měl pravdu? No ty ne. Že ne? Byl poslední svého rodu, čili jeho rod vymřel. Pomeči, Hurvinku, pomeči. No, Žeričko, propíchl se, jak na ten meč šlápl. Koblihou by se nepropíchl, to dá rozum. Jé. Ale ne. Když nějaký rod vymřel po meči, znamená to, že neměl žádné mužské potomky. Víš proč? Asi, že se žádní nenarodili tatíš šmankote. Protože meč byl od jakživa symbol mužství, prosím. Samozřejmě. No. Když to kdyby vymřel po přeslici, znamenalo by to, že nevymřel po meči, tati. že neměl ženské potomky. Ne? Protože přeslice je symbolem ženství. Máš pořádné mezery ve vědomosti, Hurvinku. Jenom jsem tam nějakou džuzínku, taťuldo. Jo? Tak co ti říká například pro otec Čech, no? On se mnou mluví, vždyť ho vůbec neslyším. <tějí> Třeba spadl do jedné té džuzínky, Hurvinku. <tějí> tak začneš už? Ach jo. No tak. Pro Čech. No. Pro otec Čech Prosím tě, taky, proč se mu vlastně říká pra otec? Co ty nevíš? No víš, protože to byl manžel od pramatky. No, ty bys tomu dala. Máničko, přece předpona pra naznačuje stáří, letitost, dávnost. Například pra les, to je letitý les, žano, nebo pra obyvatel, to je dávný obyvatel. Pravěk, to je dávný věk. Pradlena, to je hodně stará dlena. Co je to dlena, takí? Zase začínáš? pravnuk, pramáti, pradět a proto taky praotec, že ano? Do pravdy? Co se ti zase nezdá? Tati, tak podívej, kdo je starší, tatínek nebo dědeček? No přece dědeček, vždyť je tu tatínku v tatínek, ne? Mm -hmm. A pradět je starší než praotec? Se ví. A proč se tedy neříká pradět čech? Aha, aha. No jo, to no. je pravda. No, proč? se říká praotec z Pejble? Proč, proč? Protože, protože pradět, dětí, to je, řekl bych, pouze jeden z předků, že ano, žáno, kdežto praotec znamená zakladatel celého rodu. Aha. Tak je to. Aha, takže pra otec pračech v pradávné pradobě s pracelým prarodem se prapoložil pratáborem pod prahorou pražít. Pravím pravdivě, má pravačka tě prácné, totiž plácné. Já chtěl jen zdůraznit, jak to bylo dávno. Tedy čechové se utábořili v lesích pod řípem, ale měli starost, no, no, jako humáničko. Aby na ně nepřišel hajný. hajný, ty máš nápady. To se ví, že je to nesmysl. No a proč Hurvínku? Starší Čechové by se přece jednoho hajného nalekli. Na ně by museli být aspoň dva. Výtatí! Šmanko, ty co to povídáš? To byla divoká, neobydlená země, kde by se tam vzal hajný. Právě proto tam šli. Že tam nebyl hajný. Ale ne, že byla neobydlená. A oni se tam chtěli usadit, že ano. No tak, jakou měli starost Přemýšlejte děti, no, měli starost, no, měli starost, no, velkou starost měli. Tedy, pane Spejble, já vám řeknu, ještě se ani neusadili a už taková starost, viďte. Ty toho zase víš, Máničko. Měli starost, jestli ta země bude, no, u... U, u moře, aby měli kam jezdit na rekreaci, ne? Úrodná přece. Aha. Praotet Čech vystoupil proto nahoru nahoru. To byly původně dvě hory? Kde kam se ta druhá poděla? Nejspíš jí zbourali, třeba jim kazila výhled. <hle> ale ne, vystoupil nahoru říp až nahoru na vrchol.

a po Čechově smrti vládl vojvoda Krok. No a už jsme u Libuše, že ano? Protože Krok poslední po meči byl svého rodu. Nastoupila přeslice lice. Usedla na trůn kněžna Libuše. To dá rozum, že na trůně nemohla ležet, že ano? Měla dvě sestry, Kazi a Tetu. Měla dvě sestry, Kazi a Tetu. Počkej, počkej, tak měla jednu sestru a jednu Tetu? Nebo jak to bylo? Co byly sestry? Jedna byla Kazia a Kazi. druhá Teta. A takže ta Teta byla zároveň sestra a zároveň Teta. Odvinko, <těji> ty jsi popleta. No, tak ty dvě sestry, dvě byly sestry... tři Počkej. a jmenovaly se... Jmenovali se, se... ale pak Ty tři sestry byly dvě. Máničko, co to povídám? Prostě byly tři sestry ano. a jmenovali se Libuše, Kazi a, a Teta. Ano. To je jméno? No samozřejmě. A podle svých jmen nazvali hrady, které si zvolili za bydliště. Kazi Kazím, Teta Tetín a Libuše Vyšehrad. Prostě ta třetí sestra se jmenovala Teta. Jako ty se jmenuješ, Žano, Hurvínek. Ne? Simano. Každý se nemůže jmenovat stejně. No to vím taky, že teta se nemůže jmenovat Hurvínek. A kněžná Libuže vládla moudře a laskavě ano. a uměla taky věřit. Ano, správně. Vidíš? Slyšíš Hurvinku? No, a prorokovat. No to je to tež. Vidíš Hurvinku? A předpovídat budoucnost. No, no, jo, jo, no, pořád. Vidíš Hurvinku, jak to mánička Hezky umí? Jednou před Libušinou soudnou stolicí stanuli dva bratři. Chrudoš a Šťáhla. Ano. ano. Když kněžná spravedlivě rozhodla, proti Hrudošovi rozhorčeně vykřikl. No? Běda mužům, kterým žena vládne. Ano. Vem si takového přemysla, Já, Ty myslíš, že by mě chtěl? M, jako příklad, a. myslím, abys, abys si vzala takového přemysla. Kdyby mu Liboše aspoň napsala, že ano, ale ona pro něho pošle koně. No Hlavně, že mu ten vzkaz vyřídil. Ja no. Ah, no. Cuny, jo, cuny. Toma, mami, has To je pověst, že ano, tu nemůžeš brát doslovně. Pověst je e, přeci... No? No, no, co je pověst, no, no, Máničko? Prosím, no. pověst je, je lidové vyprávění, tak, tak. které může mít určitý historický základ. Ano, ano, <rý> počkej, ženčku, slyšíš to? Může mít, no. říkáme, Máničko, může, ano. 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 Vem si takovou pověst e, o Horimírovi třeba. Žáno, ano, podle pověsti nasedl našemíka, že? Ano, no, Ten no, přeskočil hradby vyše, rovnou do Vltavy, že? No, přeplaval ji, tedy tu Vltavu, a pilášil k neumětelům, no, a, skočil z takové výšky, třeba to bylo, třeba to bylo taky trošku jinak, že? No, třeba za hory mi je šemíka na záda, že ano? Ty máš zase nápady. náhodou. Hurvínek může mít pravdu, pane Spejble. Jak to? Abyste věděl. Už mám ty, co to povídáš. No, no nahodou může. J jak může? Jenom, že se maličko popletl. Ten Horymír nebyl Horymír, ale Bivoj. Bivoj? No, a ten Šemík nebyl Šemík, ale Kanec. Divoký věc? No, a s tím Kancem na zádech nepelášil k neumětelům. A kam? Ale naopak, šel na Jestli ještě řekneš, Máničko, že ten bivoj nebyl bivoj. Prosím, jsem pane Spíble, bivoj musel být bivoj, protože když toho kance zabil, Kazi mu dala svou ruku. Ona mu dala svou ruku? To, to, to si usekla? Je, co dělá si její rukou? Tedy, hurvinku, to znamená, že se za něho provdala přece. A to každý, kdo zabil kance, se musel oženit? Hm, asi za trest, ne? Proč za trest? to byl přece hrdinský čin. Oženit se Co? To ona byla taková jedubaba? baba. Zabít, padít? zabít kance bylo hrdinský. No, ano, samozřejmě hmm. Bylo. A kazy, to byla čest. Ano, správně, Máničko. Ano. Pěkná čest, ani hrad po něm nepojmenovali. Kde pak by vojín? Přemysl byl kníže. A Slyšel jsi o nějakém e, přemyslínu? E, okamžik, prosím, abyste, děti, rozuměli, Haradum se přeci dávala jména podle žen a dívek. <laughs> rozumíš, máňčko? Ty rozumíš, ale Hurvínek nerozumí. Ne? No, Žeriček taky rozumí, prosím. E, tak třeba dávám takový příklad. Kazín, žano, ano. Tetín, Děvín. Kokořín. E, co kokořín? Ta paní se jmenovala Kokořá. E, no, no, později se to změnilo, e, žano. Aha. Já vím, dívči válku jsme měli ve škole. Co? Ty jsi spral s děvčaty? Ne, ne, uh, hurvínek, Slyšíš slyši... to, maníčko? Ne, Hurvínek myslí to pověst, pane Spejbra. Po smrti kněžny Libuše si dívky pod vedením vlasty zbudovali hrad Děvín a odtud zahájili boj proti mužům. A jo, s holkama byla vždycky potíž. S jakýma holkama, Hurvínku? Tak s jakýma holkama? Co pak, dívči válku vedli nějaké hloupé školačky? To byly dospělé ženy, žáno rozumné. Moc rozumné asi nebyly. No jo, ty toho zase víš. Ale ta čuldo, co pak rozumná ženská se pohádá s mužem a honem si postaví hrad, aby měla kde trucovat? Jiný čas, jiný mrav, žáno. Dneska, <laughs> dneska by si postavila akorát hlavu. A co měli dělat, když se jim muži posmívali? No, no, to je pravý ženský důvod. Co se od tebe dá čekat, dívko? Posmívá pane Spejble! ať se mi Co, Brečíš, proč si nejdeš stavět, hrát, když měli pravdu? No tak, no tak. Dívčí válka už přece skončila, že ano. A natřeli jsme vám to dívko, heď, heď. A jste proti nám. Tato vídle mají taky. Já ti to, to připomenu. No tak nevím, kdo je najednou tato vidle mají taky. To je zrada tati. Ty ses spolčil s Máničkou. Teď? Ale pamatuj, nad Na koho? Nad stiradá. Jo, ty myslíš tu pověst o šárce a ctiradovi, jak dívky nalíčily past? No, pastičku jako na myšičku, jenomže místo slaniny nastražili šárku. He, a myška ctirad se na slaninu šárku chytil, hodil po ní ok. A ona po něm hodila kopím. <tějí> to, to já bych nikdy neudělala. Mně by ho bylo líto. Radši bych si ho vzala za muže. To ho zase bylo líto mě. Jo, ať si toho nechá. Ať si toho nechá. Tak, hurvínku, nebuď, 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 hubatej. Tak, děti, já si teď musím ještě vedle žáno... Zdřímnout. Ne, něco prostudovat. Tak si s máničkou hezky opakuj, hurvínku, ať po druhé všechno nepoplete. Ano, ano. <těj> Ty, hurvínku, hurvínku, poslíš já mám strach. Z čeho? Z toho? Divokého vepře, nebo, nebo dívko, z toho by byla pečinka a všichni by se olizovali až za ušima. <tějí> Ale z toho ne, z toho strach nemám. My si tady povídáme o otci Čechovi, o kněžně Libuši, o Horymírovi, o divčí Válce a tak. No počkej, počkej, povídáme, povídáme, spíš se zmiňujeme. No právě, co když nás poslouchají děti, které ty pověsti vůbec neznají? A takhle, no jo. No. vidíš, to mě nenapadlo. No. Ale to by o moc přišli. To právě. Počkej, mání. To musíme napravit. Hm, a neřekl bys mi laskavě jak? No, já už vím. No, my dětem poradíme. Pan spisovatel Alois Jirásek přece napsal knihu Staré pověsti České, tak ať si ji přečtou. Jo, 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 jo. A co když jsou malé a ještě číst neumějí? A víš, co by si o nás mohli pomyslet? Že už jiné pověsti neznáme. No jo, to by si mohli pomyslet. To ne, to ne. To budu vypravovat jako, jako lev. O co, že už vím, co přijde? Neříkej to, neříkej to, ne. Máni. Ne, ne, to by nebylo žádné překvapení. Ne? <tějí> tak, vy jste mě chtěli zkoušet s pověstí? Tačuldo, my jsme totiž, já je asi neznám Neží, podle tebe. pane <tějí> mluví, Mluvíš o nich jako kniha, Tačulí? Jako no tak, dobrá, dobrá. <tějí> chtěli jste mě vyzkoušet? Tak do toho. Toho. No tak do toho. Tak jestli pak víš, Tačuldo, že na Karlově mostě stojí socha. No a co tam má dělat? Tancovat třesáka, to se ví, že stojí. Nech mě domluvit. Socha, ke které se pojí pověst že stojí. Simano. Na Karlově mostě. Simano. To je těžká otázka, vidíte, pane Spýble? Ale co pak o to, Máničko? Otázka je to lehká. Těžká je, jak si... Odpověď. Odpověď, ano. Jestli myslíš, Hurvinku, na levé straně mostu, tak to... To nevím. Kde, to, kdybych myslel na pravé straně, tak to bych nevěděl taky. <hý> Neví, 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 přece neví. socha knížete bruncvíka, taky. A, a máš pravdu, teď si vzpomínám. Ano, ano, a pověst o Bruncvíkovi, že já neznám. <laughs> Za jeho panování země česká oplývala mlékem a strdím. Čím, že oplývala? Mlékem a strdím. No, že mlékem to chápu. A proč strdíš, tatí? Ale já nestrdím pořád. Ale prosím, říkal jste to, že strdíte? E, že strdím. E, e, strdí, strdí se říkalo medu. Oplývala mlékem a strdím. E, tenkrát, že A kníže Bruncvík se vydal do světa, e, e, jak si... Protože se bál. Šmanko, te proč by se bál? Čeho? No, když oplývala medem, tak to muselo být hodně včeliček. No samozřejmě, od koho by lidi ten med získávali? Králíci met nedávají, že? Ani slepice. No jistě, vydal se do světa. Ani ovce. No samozřejmě, takovou samozřejmost nemusíš zdůrazněvat. Ani... ani králík, ani slepice, ani ovce met nedává, že ano? prosím, no a... met dávají včely. No to jsem rád, že jsme se dohodli. Tedy kníže Bruncvík se vydal do světa. Protože včeličky dávají žihadla no. a on se asi bál, aby ho nějaká nepíhla. Máničko. když měl brnění divtko, Aha. Já bych spíš řekl, že se mu ten met přejedl. Šmangote, proč by se mu měl med přejídat? Zkus to, taťulínku, cpát se od rána do večera medem. To se taky radši vydáš do světa. Tedy za prvé, kníže Brunsvík určitě nebyl tak zmlsaný jako ty. No dovol? Aby nad medem ohrnoval nos. Pod helmicí by to stejně nebylo vidět. si mohl helmiči sundat, když chtěl ohrnout nos, ne? A dovol máň. A za druhé do světa se vydal, aby do znaku získal lva. Takového toho s hřívou kolem krku? No, kvůli tobě bude lev nosit kravatu. To Js. se ví, že s hřívou. Každý lev nemusí mít hřívou hrujinku zase, že? víš? No, právě, ano, mančko, za sebou ano. máš. Například takový lev, který nemá hřívu, je no, no Maňčko, víš to? Prosím, bez hřívy. No, no to dá rozum. Ano. Takový lev bez hřívy je například, no. Půl pudík! Ale jdi přeci pům. pum? Pum Puma přece, neboli levstříbrný, že ano? Ano, levstříbrný, samo sebou. No, Doma. ale vraťme se k Bruncvíkovi. Tak, tedy kníže že putoval dalekými krají, až přišel na kraj moře. No, a co nevidí? Ona byla tma? Proč by měla být tma? Že neviděl. Jde na Georginku, proč by musela být tma? Samozřejmě nebyla. Taky mohl mít zavřené oči, že ano, pane Spejble? To je přeci takový obrat, který vyjadřuje, že byl překvapený tím, co... Co neviděl. Naopak, tím, co viděl. Viděl totiž urputný zápas. Urputný zápas? Ano. Saně celvem. počkejte to napínavý. Ten lev sáňkoval? No co je na tom? Brunzvík nejspíše doputoval do polárních krajin. Do jakých polárních krajin, šmankote? Lvy přece žijí na jihu, v teplých krajích, kde by se tam vzal sníh. Tak jak mohl sáňkovat? A proč by měl sáňkovat? Ale... Vy jste to říkal, pane Spéble? Co já mám Ano, ano že Bruncvík viděl saně selvé. Zápas saně Selvem Lev zápasil se sáně, totiž no? se saní, no. že ano, s drakem. Sáň, drak, no, no, no a co napadlo Bruncvíka? Že byl no. radši zůstat doma. Že má příležitost získat do znaku lva. Takže lvovi pomohl a společně saň zdolali. Kde je v tom rozum, tatí? Kde je v tom rozum? Lev je jednou šelma, tak co, kdyby se na něho vrhl? No. To Bruncvíkovi došlo taky. Ano. To došlo taky Bruncvíkovi. No. Tak honem vyšplhal na strom. Aha. Jenže, jenže, no. No. lev si lehl pod strom a čekal. No. Ano, no a Bruncvík byl namydlený. On se mil? No třeba se při tom boji urál. E, nejspíš o tu saň. Na tom stromě, že se mil? Kdo říká, že se mil? Proč by se jinak mydlil proti kumárům? Já neříkal, že se mydlil, já povídal, že byl namydlený. A kdo ho namydlil, že jsem tak smělý, Tačuldo? Na tom stromě ho snad někdo čekal. Počkej, počkej, počkej. Třeba ho tak vítali. Co se vítali. No, no počkej, u nás se vítá chlebem a solí. Jo. Tam možná mydlem a vodou. Jo, jo, a bublinkama. Na stromě, že ano. Když byl namydlený, to znamená, že byl v koncích. Namydlený. Ale tak to vydržel den a noc a potom Bruncvík povídá. Povídá. No povídá, no jestli pak víte, co povídá. Já, já, já. Č, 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 č. Ty jsi hezká kučička, ne? aby lvovi chodil, co? Šmanko, to je, povídá pro sebe. Že mi tady nahoře ale vytrávilo že mi tady vytrávilo. No? to už si říkal. No, já to jenom opakuju. Jak to lip slyšel, hubky, hubky a... Už byl pryč. Už byl pryč. Dostal strach, že si odá. dá bruncvík k snídaně. k snídani, ne? Tedy ten nápad, tedy to je nápad. Snědené holva by si mohl dát do znaku, tedy to se zaradoval a honem dolů. Ale sotva stanul na zemi, lep se vrátil s jelenem. Přivolal si posilu. Uloveným jelenem, tak bruncvik zase honem, honem na strom, honem na strom, tedy hlad má, lev mu podstroje a on, no co jestli zvěřinu nerad, no, no. sedí na mydlení na stromě a ještě si bude vybírat, máničko, co je to, prosím tebe, co je to za rozum, já být lev, mně by se to dotklo, no, taky, no právě, právě. Dávej pozor. Lev lítostivě zařval. je to ještě víc. Ještě, a ještě víc, až si strom zatřásl. Ano, tak to musel mnohem být zařvat. No ano, a bruncvík žuchl dolů. No ovšem, dolů, až to dolů. To by se zase dotklo mě, být já bruncvík. No počkej, mančka, ale pozor, děti. Hurinku, dávej pozor. Jo, já dávám. Lev se nad ním sklonil. Aha. Očichal ho a jestli pak uhádnete, co ho v té chvíli napadlo. Hm. Koho? Lva? No jistě, kdo se sklonil nad tím lev, nad, nad tím, nad brunsvíkem, že? Tak koho, no, co ho napadlo? Toho lva. No. Když si čichl brnění, asi, že je to nějaká divná konzerva, toho napadlo. E, jak ho to mohlo napadnout? Konzerva byla asi lezla na strom, ne? Teď. Vždyť si taky myslel, že je to divná konzerva. Šmanko té bruncvíka, co napadlo, no. Je, jestli si ten lev taky čistí zuby, ne? Jo, aby nedostal otravu krve až ho ten lev zbaští. Jsem v rýži, ho napadlo. On žuchl do rýže. Lev přinesl rýži, říkal si Jelena. No počkej, leva, že by přinesl Jelena v rýži, ale by to třeba rádi. Podívejte se, děti, když je někdo v rýži, znamená to, že je v něčem až po uši. No, třeba v té rýži, ale ne, že v tom bruslí. Ta už si prosím tebe viděl někoho bruslit v rýži. <laughs> ale urvingu to je přece taková past. Jaká past zase? Prosím, rýžová. Cože? No, a jelen do ní spadne a potom v ní bruslí, ale to není vidět, protože je v ní až po uši. Je to past na jeleny. Na Broncíky, máničko, na broncvíky. V růž, v, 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 v rýži byl broncvík. Tak. A kníže, kníže by se asi tlačil v jedné pasti s jelenem. Dávej pozor. <hým> <hým> to snad není pravda. <hým> to snad není pravda. Když je v rýži, znamená to, že neví kudy kam. No, no jasně, no, protože se nemůže vyškrabat ven. No, Ale ne, no, tím obratem říkám, že je to s ním špatné. Aha. No, představ si, Máničko, ty ležíš. Představuješ si to? No, ležíš a nad tebou lev. Je, já bych já bych prosím radši, kdyby si to představil, No, klidně, představuju si. Mánička, leží a nad ní e, Tak ne, ať si Hurvinek představí, že leží on a nad ním lev. Jo, se boji. No právě, no. Bruncvík se taky bál. No. Rozumíš, Bruncvík no, se já. taky bál, máničko, ale já. lev lev mu neublížil. Ne, jo? neublížil. No ne, naopak, děti, přátelský ho potváři. po tváři. Fui, no, fui. A Bruncvík mu to oplatil. A olízl ho taky? <tějí> e, Pohlazením. Pak si potřásli rukama. Myslím, lev nemá ruce, má tlapy. Totiž tlapama. Myslím, člověk nemá tlapy, má ruce. Prostě lev dal brunčvíkovi pát A byli kamarádi až do smrti. Já se nechci chlubit, ale... Obstal jsem v té vaší zkoušce. Na jedničku, pane Spivele. S hvězdíčkou, taťo. Ano, to slyším. Tak to si jistě nedáte zahambit ani vy. Já vám nerozumím, pane Spejble. Co ti myslíš, tatí? No co asi? Že nejsem takový sobec, abych všechnu chválu chtěl jenom pro sebe. <těk> A ah, je, je. Ale my vám ji nezávidíme, pane Spejble. Ani trošičku. Ne. Skromnost sice šlechtí, ale já vám prostě musím dát příležitost, děti, <těk> abyste si tu chválu vysloužili taky. Ah, je, já tě je. varoval, Máni. Aha, už je to tady. Tak jestli je. pak víte... No. O kterém českém králi An. pověst vypráví, že pracoval na vinici? No. král? Ano. Na vinici? No. Proč by to dělal? Já myslím, že to byl no. Ně nějaký tlustý král a potřeboval zhubno. Ani nápad. No, nevíte? Napověz no, nám to, no, Čulínku. No, a, aspoň slovičkem, panu Byl to syn? To s no. nám pomohl. Když to byl král, tak to bude asi dcera. Počkej, nech mě domluvit. Byl to syn otce? Svého? Kde pak? Syn cizího otce, ty máš nápady, dívtko. Hmm. Syn otce vlasti. Syn Karla čtvrtého přece. Už Václav čtvrtý. A ten pracoval na Vinici, že ano? Král přece králuje, ten nemá na práci čas. No, počkej, a co když ten den královal hodně rychle a všechno si už odkráloval? No, a potom neměl co dělat, tak šel okupávat vinici. Jo, jo. Hm. Na hlavu si posadil královskou korunu, do jedné ruky vzal řížské jablko, do druhé žezlo. Do třetí motiku a... Jej, Dananky, to je pravda. Jak by to dělal? No vidíš. Leda, že dal to žezlo někomu podržet. Jo, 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 jo. a on musí mu s tím upláchnen. Dal byste někomu podržet koloběžku, prosím. No jo, ale to je koloběžka, když to tam to bylo jenom žezlo. A to vás nenapadne, že Václav si jednoduše přivlékl za obyčejného dělníka? Tedy promiňte, pane Spejble, ale jak by potom poznali, že je to král? Vtip je v tom, máničko, že on nechtěl, aby ho poznali. On se za to styděl. Tak proč tam chodil? Tebe taky nic nenapadne, Hurlinku, aby si přivydělal. Ale styděl se, že se králováním neuživí, tak se přestrojil. Ale ne. Hm? Chtěl se dovědět, jak se vede prostému lidu. Aha, už víc. Král Václav celý den pracoval na Vinici, znal, jaká to je námaha, tak... Tak toho nechal. Tak poskytl dělníkům úlevy. Náhodou. Správně, protože Václav byl, tedy podle pověstí, že ano, spravedlivý král. A velice dbal na poctivost a na obecné blaho. Ano, prosím. A lidem prý se za jeho vlády vedlo tak dobře, že chudý člověk mohl chodit se zlatem na hlavě. <laughs> ty, ty jsi to trochu poplitla, Máničko. Já se vím, že teď mi moc padlo. Ale ne, o to nejde. Ale chudý člověk přece nemá zlato. Jak to je No samosimu. Jenže je tak chudý, že na to zlato nemá ani košíček a musí je proto nosit na hlavě. Ale ne, Máničko, tomu špatně rozumíš. Ta pověst říká, že člověk mohl chodit se zlatem na hlavě, protože... Protože je měl pod čepici dívko. Ale žádnou čepici neměl pořád. A do kapsy se mu nevyšlo, nebo kapsu neměl taky. Měl vůbec no. něco, pane Spejble? Mně to připadá taky, že měl akorát to zlato, to si dal na hlavu a šel na procházku, ale šmanko Ta věta obrazně říká, že za krále Václava byla taková poctivost, že ani majetek, který byl všem na očích, nikdo neukradl. Aha. Aha, no. Václav prý na poctivost dbal. No a taky na čistotu, veďka No, na čistotu? Ano. Jak to myslíš? Neví, neví. A neví. to nás chtěl zkoušet zkoušet. a já vím, tati. No tak to řekni. To bylo tak, tatí, Král Václav se občas přestrojil třeba, třeba za studenta. Nebo za řemeseníka. Nebo za dělníka. Nebo za rohem. A šel si koupit třeba chleba. K pekaři. No, Hm, pro chleba půjde asi ke kováři. Když chléb měl dobrou... Kovář chleba neprodává. No to vím taky. Když chléb měl dobrou... Musel k pekaři. Prosím tebe, když chce chleba, musí k pekaři. Ano, to dá rozum. Když chléb měl dobrou... Ne, může taky do pivovaru. Pivo je plý tekutý chleb. Jenže ho ten chleba nechtěl pít, on ho chtěl... Vážit. No právě. Hm? A když ten chleba měl dobrou váhu... Váhu. V pořádečku. Ale běda, když pekař šidil. Král mu to spočítal? Ano, buď ho potrestal pokutou. Na statku? Ať co, když žádný statek neměl, no, se tak ho jednoduše na nějaký statek odvezli. a pokutu dostal tam? Ale ne, slovo ne? statek neznamenalo jaksi zemědělskou usedlost, ale majetek. Aha. Prostě buď byl potrestán pokutou. Na majetku? Žalu, <sík> nebo, žáno, nebo mu král dopřál pořádnou koupel. Jo. Jo, takhle to myslel s tou čistotou, jenže to byl trest, když ho nechal v koší vymáchat ve Vltavě. No a? Tak byl nejen potrestaný, ale i čistý a to všechno královou zásluhou. Tak dbal na čistotu, nebo ne? Když to bereš takhle... <laughs> jak jsme obstáli, pane Spéble, no? jak? Co vám mám, děti, povídat? dát vás do desek a svázat. <laughs> Nikdo vás nerozezná od starých pověstí českých. Tak máni, a, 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 a teď opět doprovod jedním prstem. Ano. Tím končí to vyprávění nové o pověstech starých staletí. Pro vás dívenky i mládenco pro babičky, strýce a tety. Nakonec vám řeknem svými slovy, jak vypadá pravda celička. Za staré pověsti Hurvínkovi může, ale kdo? Vlastně jenom, jenom manička. <tějí> Hlásíme, že už jsme tady zase. Jak se říká, podej čertu prst. Manička z hůrví ke plné kráse. Nesou vám pověsti druhou hrst. My totiž legraci z toho máme. Jestli se nám trochu poštěstí. Všechny ty Dobře známe pověsti pořádně po. Tak si to tady špitáte, co, co, co? Jenom jsem povídal, že bys nám mohl vypravovat ještě nějakou pověst, jsem říkal. No, právě vy to tak krásně umíte, pane Spejble. No, no, to akorát. Pořád máte řečí, ale vypravovat má stařičký, vetký otec, Žáno. No, když já ti to říkala, hurlíka. No, říkala, jo, ty jsi to... A co si Hurvínkovi říká? No, že to, prosím na vás, nemůžeme chtít. No, to se vyžené. No, protože jste stařičky. No, ještě, že to uznáš. A ve No, samozřejmě. A paměť vám neslouží. Už... Co, co, že? ne že neslouží mě paměť? Náhodou já si pamatuju i to, co Co si vůbec nikdy nevěděl. vík tak Ano, správně. <laughs> Danámky, pane Spebli, když jste něco vůbec nikdy nevěděl, tak si to přece nemůžete pamatovat. No tak tedy, co jsem nevěděl to ne, ale na co už jsem zapomněl. To si můžu, co? Vymyslet. Ale ne, to si můžu osvěžit v paměti, že ano? <laughs> Jak asi. Jak? Například kráčím po pražských ulicích a najednou padne e, můj pohled na nějakou stavbu, na nějakou budovu e, starou a hned se mi vybaví, že ji postavil třeba Karel IV. otec vlasti. On byl zedník, ale hurvinku, Karel IV. byl přece král a císař a jmenoval se Václav. Ten se to za nesmysl. Karel se jmenoval Václav. Podívej, Hurvajs, Václav se jmenoval původně. Původně, ano. No tak, ještě jako zedník. No to dá rozum, že ty stavby nestavěl on přece vlastnoručně. Dal je postavit, že a jméno si prostě změnil. A proč? A asi aby mohl dát postavit Karlov most? Že ano, pane Spejble. Hm. Václav přece nestavěl Karlov most. To jsou důvody. Stejně tomu mostu se původně říkalo kamení. Teprve později na paměť Karla IV. byl pojmenován Karlův. Jak to na paměť, tatí? No přece, aby si Karel pamatoval, který most postavil, Hurvinko. Ale ne, Máničko, na paměť hmm. znamená na památku. A jaká pověst se pojí ke stavbě tohoto mostu? No, nevíte? Prosím, ne. No, vypráví se, že stavitelé chtěli ten most postavit přes řeku. Kde do polovičky? A zbytek musel každý doplavat. Ano. A to se ví, že přes řeku a zvlášť pevný. A proto do Malty přidali. No, nevíte? Ne. Vejce. Vejce. Ze všech českých měst přijížděli povozy vejci vrchovatě naložené a kop těch nepočítaných přiváželi. A na co ten kop těch potřebovali taky. Hm, tedy ty jsi ale nevzdělaný, Hurvinku. Hm, on by chtěl stavět most bez koptěchu, pane Spejble. Žádný koptěch. Kopy ty nepočítané přiváželi. Aha. Žáno. Říká se kopita taky. A proč vozili kopita? No, kuň přece může hm, zakopnout, šmanko, ne? Ty, tak mu dají náhradní kopito. Šmanko, do. ty, šmanko, ty vozy přiváželi ty nepočítané kopy. Vajec. Kopy? Vy nevíte, co je to kopa? To je stará početní míra. Stará početní míra. Jedna kopa je 60 kusů, takže kopa vajec je, no? Kolik vajec, máničko, no? No, to záleží na velikosti, ne? Velikosti? No. Čeho zase? No, no malých vajíček se do té kopy jistě vejde víc, než velkých vajec. Hmm, ale ne, kopa je vždycky 60 kusů. Velkých vajec jako malých vajíček? Asi vždycky. jo, ta velká si tam trochu namačkají a je to... A vždycky hmm. je ta kopa 60 kusů? Vždycky! Ale babinka tuhle říká, že jste veselá kopa, pane Spejble. A co pak je vás 60 kusů? No jo, tady, to bys vypadal jako drobení do polívky. <tějí> no> Není kopa jako kopa, Žano. Prostě jedna kopa je veselá, druhá je 60 kusů, to je jasné. No jo, ale jak se prosím od sebe rozeznají ty, ty O, dělej, dívko, kdyby dali do Karlova mostu tu veselou, chechtal by se, jak rad se chechtaví. Hm. Ale směje se ten most, táží se. Hm. No, je, odpovídám. No z toho vyplývá, že tam dávali tu druhou. Mě už z vás zde hlava kolem. Koukolem? Kolem. No prostě všechna přivezená vajíčka, zedníci rozklepali do té Malty. Aha! Aby pěkně držela pohromadě. No, správně, konečně správně. A ty si představte. Představte si to, vypráví. Ta čulda, vypráví pověst. Pověst? když přijeli vozí z Velvar, zedníci vzali první vejce, druhé, páté, desáté. Oni je brali na přeskáčku. Lidi, pořád na přeskáčku. Brali je, jak říkám, na přeskáčku a nemohli věřit svým očím. Ano, poslal jim kraslice, ne? Ale to ne. Ale aby se ta vejce cestou nerozbila, tak velvaráci všechna ta vajíčka uvařili na tvrdo. No. <těj>, No. Ta se přece doma ty nedala použít. No, no, no právě. A nebyli oni velovaná drobátko na tvrdlí? No, však se jim taky celá praha vysmívala. Tedy, pravý pověst. Pravý pověst! Je. No, počkej, poč, no, počkejte ještě. V té době ještě Praha nebyla zdaleka tak velká. Zblízka, blízka, ano. Z blízka se zdá, se zdá všechno větší, Hurvinku, to přece víš. Co zblízka? A to se na Prahu chodili koukat z krkonoše, aby se jim nezdála tak velká? <tějí> co, co? <tějí> Proč by chodili na krkonoše? Sk skr skr Mohli kr konoš. jezdit, Na, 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 na krkonoše. Šmanko, te, kdy, kdy, když jezdit. říkám, že nebyla tak velká, znamená to, že byla daleko menší. A prosím, pod Královským hradem stálo menší město. No, nynější malá strana. A na druhém břehu Vltavy leželo staré město. A to byla celá tehdejší Praha. A pověst vypráví, jak došlo k tomu, že se Karel IV. rozhodl postavit další část města. No, kterou? Asi Karlín. Jak si přišel na Karlín? Zatím, když se jmenuje Karel, takhle staví Žižkov. Akorát. Ne, ne. Postavil nové město. A to si Karel čtvrtý z ničeho nic vzpomněla a začal stavět? Ale kde pak? Podle pověsti jednou jeho hvězdopravec. Hvězdopravec? On neví, co je to hvězdopravec? Počkej, počkej, no tak nevím, a ty to víš. No ještě hvězdopravec. Opravují hvězdy, Ty se porouchají. E, Šmanko, ty, ty jsi tomu dala, ty jsi tomu dala, Máničko. Hvězdopravec. No, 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 tak si to rozlož. Hvězdopravec Hvězdo pravec znamená pravec. pravý, co čte ve hvězdách. Aha. Jo, Ro rozumíš? Ano. Ve hvězdách, že čte? No, co je na tom? Asi je tam něco napsáno, tak to klidně přečte. Jak to můžeš vědět? Znáš ty nějakého hvězdopravce? To se ví. Pane Spíbla, Cože? No říkal jste tuhle, že je ve hvězdách, kam pojedeme na prázdniny. To je fakt, to si říkal, tatí. Ano. No, no, tím jsem naznačoval, že moje vědomost o tom je někde daleko, až ve hvězdách. Chtěl jsem tím prostě říct, že nevím. Takže ty si spíš hvězdo nepravec, cvičte Tuldo. <laughs> to rozhodně. Když to Karlu, hvězdopravec, vyčetl z hvězd, že menší město i staré město lehnou popelem. Tože že vyčetl z hvězd, hm. tomu by dneska nevěřilo ani to nejhloupější dítě. Vyč má něk. No to je pravda, pane Spejble, já bych tomu taky nevěřila. Co jsem říkal, tatí? Ani to nejhloupější. No víš, Horvinku? Karel tomu proroctví věřil? Věřil, nevěřil, kdo ví, třeba si uvědomil, že nemožné to není, že uličky jsou úzké, takže vypuknout požár. Tak by hořelo. Kde pak budou padat kroupy? Počkejte, když vypukne požár, tak hoří, to dá rozum, ale hlavně by. Plapolal oheň. No jsi, ale hlavně by. Všelali plameny, žáno, a žádné kroupy. Ale hlavně by celá tehdejší Praha lehla popelem. Kdyby hořelo? Kdyby hořelo. Ovšem, kdyby padaly kroupy. Dívko, tak... ty kroupy z hlavy. Pane Stable, ať mi naříká, že mám hlavy kroupy. No já, no já, nic tam nemáš. Je, to je ještě horší než kroupy. Tak dost. Zkrátka, podle pověsti se Karel IV. na základě toho proroctví rozhodl postavit nové město. Takže tomu hvězdopravci přece jen věřil. Věřil? Já nevím. O širokých ulicích přece proroctví neříkalo nic. Proč tedy nechal stavět tak nezvyklé široké ulice? To měl spíš ze své hlavy, ne? Prostě na svou dobu to byl pašák, vy taky. No samozřejmě. sebou. A jestli pak víte, proč se jedna z novoměstských ulic jmenuje Nekázanka? No, <síc> asi, že ji tak pojmenovali, ne? No, to dá rozum. To dá rozum. Ale proč? Proč? Proč ji tak pojmenovali? No, já, já vám napovím. Napověz. Ne, ká zanka. Hm. No, přemýšlejte. Já už to mám. Ano. No, tak jsem s tím. Zedníkům se tam pletla nějaká anka. Jak to? Jak jsi na to přišel? A oni na ně volali, tak nám tady tu práci nekáz, anka. Nekáz, anka. No, a bylo to. No, ano. No, no, vymyslel jsi to moc hezky, ale bylo to jinak. Jinak? No, tu ulici totiž stavitelé postavili, a teď dávejte pozor, za zády. Karle čtvrtého. Aha, on ohluchl. Proč by měl ohluchnout? Taťoldo, za zády mu začnou stavět ulici a on si nevšimne. No tak musel ohluchnout. Ale nemusel pořád. by <tějí> to moc nemyslí, pane Spejble. No dovol. <tějí> No to se ví, že nemusel ohluchnout. Mohl špatně slyšet už od Malička. Španko, teď co to motáte, za zády znamená bez rozkazu, že král Karel tu ulici nekázal postavit. Proto ji podle pověsti pojmenovali Nekarlovka. Ano, totiž nekázanka, protože ji nekázal postavit. No. Ano, ano, prosím. No, prosím. Když to, když to zeď přes Petřín... Kázám postavit. No správně. A proto se je Hladová, že ano? <laughs> Představ si Máni, že by tě kousla. <laughs> <laughs> A čím je lidi živili, pane Spejble? Naopak, Máničko, tu otázku musíš postavit jinak. Jak to? Ta zeď živila lidi. <laughs> se divím, že jim chutnala. Dá rozum, můj milý, drahý synu že nejedli tu zeč. Nejedli? Jo ja, tak, v té době zavládla totiž v Čechách bída ano. a stavbou té zdi poskytoval knál chudým obživu. Zabraňoval hladu. Že ano, proto ji podle pověsti nazval hladovou zdi. Takže se nemusíš bát, že by tě raflamáni. Hm, a já i taky okusovat nebudu. Aby se s náhodou nevyznamenal s přejmenováním. Že bych nazval mánič či na zeď. kde pak, aby nezačala říkat hladovka. No, podle pověstí neměla ani jiná pojmenování, právě veselý původ. Například novou vězeňskou věš nazval, prý podle prvého vězně Zemana z Kozojet, Daliborka, že ano. Prosím, Zemandalibor z Kozojet se zastával podaných a proto ho tam král dal uvrhnout. A s ním nějakou učitelku taky. Cože? Co to plácáš, jakou učitelku? No určitě, učila ho přeci housti na housle, jmenovala se Nouze. <tějí> tak to vůbec nebylo, Hurvinku. Bylo. Nebylo, tu pověst náhodou, moc dobře znám náhodou. Náhodou to tak bylo, ale to se ví, že to tak nebylo. nebylo. Máš ano. pravdu, mančko, vylož mu to, prosím, ano. vylož mu to. V pověsti stojí jasně, Dalibora navštívila Nouze. Navštívila. No, no, a, no, no. Ta, ta paní učitelka Je. za ním jenom docházela. Ano, ale ne, ty tomu taky špatně rozumíš. Oba tomu špatně rozumíte. Nouze ho naučila houstí, bída ho naučila housti. Aha? Chápete? Ano, ano. No tak. Tak ty učitelky byly dvě? Ano, nejspíš mu učení moc nešlo a jedna na to nestačila. Ale ne, ne. představte si, sedí v hadomorně. Vedne. Proč vedne? Na noc asi posílali do hotelu, že V noci si snad lehl, ne? Když říkám sedí v hladomorně, tím myslím, že tam je. Jasně, jak kdyby tam nebyl, nemohl by tam sedět. Ano, ano, no, to by ano. seděl úplně jinde. No jinde, no. E, prostě já myslím, že je tam zavřený. V sedě, ale ne v fokovek. fokovek, No a tehdy byli vězňové živy z toho, co jim dobří lidé dali. Jo, takhle. No, jenže to je Dalibor, musel na sebe nějak to upozornit, že ano? V té hladomorně ho vidět nemohli, ale co mohli dělat? No, co, no, no, co, co mohli dělat? Sle? Slepici. Kdáka? Tím by mu pomohli. Já mohli ho sledovat sluchem. Mohli ho slyšet. Ano. To jsem chtěl říct. Jo tak, takže nouze ho vlastně dohnala k tomu, že se naučil hrát na housle. No, Aha. aby tou hrou na sebe jaksi u... E, u no, u upo... e. Upa, upozornil. Aha. Ne, no, vlastně ano. A proto se říká, že nouze naučila Dalibora housti. Jak praví pověst. Tak co, so, mančko? Hm. Slouží mi paměť? No, co pak já o tom pochybovala, pane Spejble. A ne snad. To se ví, že ne, ta kildo, ale museli jsme tě k tomu vypravování nějak popíchnout. <tějí> a, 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 když je říkám, že nejsou, tak nejsou. A jsou, a jsou, a jsou. No, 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 co pak, co pak, co pak, co pak. O co se zase hádáte? No, o strašidelné pověsti, pane Spadidlo. Žádné nejsou.

ano. Tak musíme si ujasnit, co strašidlo vlastně je, že ano? No? Jak? No, už jste někdy viděli strašidlo? Neviděli taky, ale teďka, když jsi přišel. No počkej, počkej, jak to myslíš? Jsem snad já strašidlo? Jde ze mě strach? No, no, popravdě řečeno, někdy hrozný. <hým> Kor, když se rozlobíš. No dobře, ale ploužím se snad po nocích a kvílím. Měl ses slyšet tuhle v noci, když tě bolely zuby, mám je, je. mankote, tak aspoň bez hlavy snad nejsem. A neříkal jsi zrovna včera, že jsi dočista ztratil hlavu, taťuldo? Jej, ta nánka, pane, spýmle, našel jste jí. Nikomu to neříkej, maničko, aby se to nerozkřiklo. Kde pak, Ale já ji nenašel. Ne? Vzal jsem si náhradní. No víš. <laughs> Takže podle všech těch vlastností jsem vlastně dokonalé strašidlo. Panej tatí, Bané, co pak si vymyšlený? Aha, teď si na to kápl. Strašidla jsou bytosti vymyšlené. Strašidla vznikla pouze v lidské fantazii, z pověrčivosti, z nevědomosti, ze strachu. Jo, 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 A co bílá paní? Co, co, co? co, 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 co? No, to bylo hodné strašidlo. Ta lidi nestrašila. No to máš pravdu, maničko. Ano. Bílá paní podle pověsti Ohlašovala nějakou událost. Jo, a jak to, jak to dělala? Ohlašovala to prostě tím, že se zjevila. A komu? No tomu, kdo ji spatřil. No prosím, co když ji nikdo nespatřil? Tak někomu jinému, no? A jakou událost ohlašovala? No to se dověděla až potom. Ale ne, Hurvinku, to se poznalo hned. Hned, no, když ohlašovala smutnou událost, tak brečela, ne? Tak měla prý černé rukavičky. Na rukou, že ano? Ne, na nohou. No, když to jinak se zjevovala celá v bílém. Zjevovala? To jako by z ničeho nic a najednou se objevila. A co si myslel, že přijela do pokoje na kole, nebo co? A to stačily jenom ty rukavičky, když chtěla ohlásit nějakou hrozně, strašně smutnou událost, pane Spejble. To byla celá v černém, ne? Čmanko, to je bílá paní v černém. Teď by si pletli s kominikem, dívko? Prosím tě, co pak nenosila dlouhé šaty a závoj. Jo, kvůli tobě bude chodit v plavkách. No, tak vidíš. Nebo se ti už někdy zjevil na cimboří komíník se závojem? Co to plácáte, děti? Bílá paní se pozná právě podle toho. Že se nepodobá komíníkovi? Ale ne! Já bych spíš řekl, že mu není vůbec podobná. Tak se to přece nedá říct. Co pak Máničku poznám podle toho, že se nepodobá Hurvínkovi? Ale taky Máničku přece poznáš, jak kdyby se nepodobala úplně cizímu člověku. A no, taky myslím, pane Spejble. S vámi je řeč. Určitá byto se pozná podle nějaké vlastnosti, kterou má a ne, kterou nemá. Takže bez hlavého rytíře nepoznám podle toho, že nemá hlavu. Že ji nemá na krku, že jí drží pod paží, že ano. A proč to vlastně dělá? Tebe nic nenapadne, hurvínku. Schovává špinavý krk? Tím způsobem přece straší děti. A bílá paní se pozná podle toho, no, že je, že, že je, no, že je, že je. Že je čí? Špankote, že je. E, že je paní. Ne, paní bude si kluk, že je celá bílá, bíle obličená. A co když se zašmourá? Jej, Danánky, tak si to přepere. Stejně nemá co dělat, když se zrovna nezjevuje. Že no, pane Spejble? Bílá paní není žádná pradlena, aby prala. Se ví, by se na to zjednala. Ale ne, bílá paní je přece duch. Duch? No, co pak duch se může zašmourat? <tějí> Aha. A jak by se poznalo, že je to bílá paní, kdyby se zjevila v černém pane z payble, že? Dost, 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 mančku, dost, nebo se zjevím já, ale z vás. <laughs> Jej, to bych chtěla vidět. Taťulda se zase vytahuje, dívko. Kolikrát už sliboval, že vyletí z kůže. <hlas> jo, to dost. ne, co kdyby se netrafil s Dost. Ale stejně bych rád věděl, co jsem jí udělal. Komu, Horvínku? Bílé paní. Mně se nezjeví, kdybych se rozkrájel. A už si to zkusil. Co pak jsem salám? Co by ti to udělalo, kdyby se mi taky zjevila? C, máš hrad. Co nemáš? Nemám, no bodej. Máš cimbuři? nemám. No nemáš. No bodej. Tak nedolézej! Bílá paní se bude zahazovat v paneláku, to víš. Kvůli strašidlu půjdu bydle do hladomorny. Tůdle! No tak podle pověstí se ne všechny vymyšlené bytosti zjevovaly jenom na hradech. Jo, to by bylo bájo. Kdybych na ulici potkal bezhlavého hlavého rytíře? <tějí> Ty máš nápady. Akorát se bude motat po ulicích. Co kdyby ho něco zajelo? Ducha, <tějí> to určitě. Na ulici potkáš spíš bezhlavého hlavého chodce. To je taky strašidlo. No, spíš postrach, máničko. Na křižovatce se nerozhlédne, přichází na červenou, no prostě bez hlavě. Žáno, No jo, taky, ale to není vymyšlená bytost. No bohužel ne. Za to jeden báje slovný král. Podle pověsti se zjevoval pouze robotnému lidu. Jakému lidu, tatí? Aha, no jo. Ty nevíš, co je to robota, že ano? Ale vím tedy, vím, částečně vím. Jak to částečně? No jenom kousek z toho robotného znám, jenom kousek. Vím akorát, co je to ta e, bota, Šmanko, jaká bota? No robota, znám akorát kousek. Šmanko, ta robota přeci nemá s botou nic společného. V se ví? No. zrovna jako dobrota, sobota. Žáno, ano, pane Stable, je ano, moc takových ano, Ale i má Máničko, to taky. No, ano, taky. Takových nebotových bot máš, to pravdu, je, moc. je... Třeba chobot, žáno. Ale to je něco jiného. Robota je od slova... Když to eh, chobot je od slona. No od slova robiti, nech mě domluvit, pracovati, žáno, a robotní lid, byli podaní, kteří museli pro vrchnost zadarmo tišce pracovat. A těm se ten král zjevoval. Zjevoval? Král! A jak se jmenoval? Já vám napovím. Napovím. Dostal jméno podle jednoho druhu obilí. Aha. Hm? No a co? No neuhádnete? No, co? Je to zdrobnělina, no? no tak napovím. napovídej! Král je. No, je, král ne? je. Je? Yeah. Jezevec. Jezevec na poli dozraje, sklidí se, sváže se do snopu, postaví se do panáku, ty taky plásneš, co tě napadne. Tak promiň. Říkal jsem, že je to zdrobnělina, ne? Aha. Tak jsem se přeřekl, no. Hory nechtěl říct jezevčí. Smáko, neříkal říkal jsem, že to obilí máničko. Ano. No, začíná to na je. No, kdyby to bylo ovoce a začínalo to na já, tak by to mohlo být jablko, tak, že? kdyby to bylo obět a začínalo na jí, tak by to mohlo být i trnice. Jenomže ta čula trvá na obilí dívtko. Aha, obilí. Hm. Žito to to není? Pšenice to není? Oves, e, oves. Oves, no, už jsem tak popletená. Nezačíná oves na je? pak se říká jeves, maní. No tak oves to taky není. No oves to není, ječmen to taky ječmen není. Jo, to taky. Je, juj, jak to jo, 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 No jo, se jo, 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 už vím, vy jste myslel, krále, ječmínka, pane Spejble. Ječmínek, jo, jo, to A proč se jmenovala zrovna Ječmínek? Podle pověsti se narodil v lánu e, e, Ječmene, no, ale potom zmizel. V tom ječmeni? No, to by ho přece ožních našli, hodvínku. E, dobře, mančku, jenomže on zmizel vůbec na dlouhou dobu lidem z očí, rozumíš? A zmyslíš, že ano. Ale kde pak? Roznesla se věžba, že až bude robotnému lidu nejhůře, král ječměk přijde s velikým vojskem, vyžene šlechtu a nastolí spravedlivý pořádek. No, se roznesla věždba. Ale to tedy... Ječmínek není žádné strašidlo. Jak pro koho, Hurvínku? Když se po mnoha a mnoha letech začal zjevovat... Jako duch? Jako duch? Ale ho jako poznali po takové době. byl slušně vychovaný duch a představil se. Tedy když se začal zjevovat, šlechta se před ním třásla strachy. Na hradech se sice nezjevoval, ale zjevoval se přece robotnému lidu. A čím tedy šlechtu strašil? Nepamatuješ se, co říkala věž dva? že ječminek jednou šlechtu vyžené a na spravedlivý pořádek. No jo, to se ví, toho se báli víc, než kdyby na ně dělal bu-bu-bu od rána do večera. <hý> Ale mně nejde na rozum, že se ho nepokusili čapnout. Než si trošku na hlavičku, divtko. Jak to? Čapnout ducha. Ale kde pak, Máničko, v králi ječminkovi se vlastně probouzel duch utiskovaného lidu Aha. a takového ducha do želez dát nemůžeš. To je ale pěkná pověst, pane Spejble. Jenže není vůbec strašidelná. to není. Neznáte nějakou strašidelnější? Víš, tačí takovou hrozně, strašně děsně moc to přišernou. vy byste toho chtěli. No dobře, ale neskromnost se nevyplácí. Jak to myslíš? Znáte pověst o Faustově do mě? Ne. je strašidelná? Mráz mráz vám bude běhat po zádech. Tak pojďte. Žiriku klid. Doktor Faust se prý upsal dňáblu. Dňábel mu sloužil. Jo. A pak si ho odnesl. Zůstal... Klid. Zůstala po něm jenom díra ve stropě. Jeho domu se začalo říkat Faustův dům, a nikdo tam nechtěl bydlet, protože. No? Protože tam tou hírou pršelo. Ne, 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 ne. Počkej, žery. Protože se říkalo, že tam straší. Pověz vypráví, že, jo, jo, tak Že jedné zimní noci zabloudil ke dveřím Faustova domu, Žiriku, ano, chudý student, nenapovídej, A sirotek mráz uhodil o Ko... toho studenta přece. Šmanko, žádného studenta. Tak toho sirotka nikdo jiný tam nebyl. Jo, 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 nebyl, nebyl. A co mráz? Byli tam tři? Mráz asi bude mlátit sám sebe. Co to pletete? Ten student tam byl sám, vy Ticho. Jasně, sirotek odešel, když ho mráz praštil. Ale ne, to byla jedna osoba, jedna tatáž. <sík> no. No, tomu Jak rozumím? tomu rozumíš? Ten student byl sirotek. No. no. No a. A jmenoval jsem rád. ano. Ale ne, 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 ne. Já, já to řeknu jinak. Ano. Ten student neměl kam by hlavu složil, v kapsě ani groš, a protože mrzlo až praštělo, dodal si odvahy a hledal útulek v tom strašidelném domě. S hrůzou čekal, co se bude dít. Ale nakonec ho přemohla únava a usnul. A spal až do rána. A co strašila taky? Asi měli zrovna prázdniny, no. Když ráno viděl tu díru ve stropě, zděsil se své odvahy. Ale zvědavost mu nedala. A co mu měla dát? Ale nic pořád. To se ví, by mu měla dávat zadarmo, že ano? Ale to je takový obrat, který říká... Že nedostal nic. Ale dostal. Chuť si tam porozhlédnu. A, dostal chuť. Aha. Opatrně, počkej maničko, opatrně obešel otevřenou kou... Koupelnu? Kou koupelnu, proč by opatrně obcházel otevřenou koupelnu? Třeba si nerad koupal. No, to spíš tady někomu ujela pusa, viď máničko? Ano, spíš vám ujela pusa. Ale... He, chtěl jste říct zavřenou, že? Manko, ty otevřenou Faustovu kou zelnou knihu. Jsem chtěl říct, ty se opatrně vyhnul, protože s čarováním nejsou, no, nevíte, hračky. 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 Ale vedle ní na maramorové místě ležel nový tolar. Aha. Stříbrný to tomu se nevyhýbá. Uh, uh, a šup s ním do kapsy, že ano? Správně. Správně, <laughs> správně Máničko. Šel do města a konečně se zase a najedl. Jenže na noclech mu už nezbylo. A tak přespat přišel zase do Faustova. No, no. Dobu. Do Faustova domu. A ráno našel na místě. Další dolar. No, Takové strašení bych si dal taky líbit. A tak to šlo pořád. Ano, tak to šlo pořád. Ha. Díru ve stropě zakryl kobercem a ubytoval se tam natrvalo. Ano. Jenomže zanedlouho začal mít děravou kapsu. No, tak Nezašil. A ne, to znamená, že se mu v ní neudržal nikrož. Hm? To dá rozum, tou dírou ho vytrousil. No ale ne, chápejte, pálilo ho dobré bydlo a začali s ním šít všichni čerti. Aha. A tomu nemohli zašít tu kapsu, místo, aby se s ním hráli, ale... Tím chci říct, že začal hýřit, hráli s ním všichni čerti, jo, hýřit a dělat dluhy. Ano, že s ním hráli všichni čerti. No, na hýření mu jeden tolar nestačil a když už pro dluhy nevěděl kudy kam, jo, tak jednou, když se setmělo, usedl ke kouzelné knize. A ráno... Ano? Víte, co se stalo? Ne. Ráno? Ne. Se rozednělo. No to snadá rozum, šmankote. Ráno tam však nebyl. Ano, nebyl, však si lehnu. Kde pak? Od té doby ho už nikdo nikdy nespatřil. Ale pokoj vypadal jako po urputném zápase. Židičku, nechol, uklidně se, no, tebe se to netýká. A uhádnete, co bylo nejdivnější? No, že zmizel bez snídaně, ne? Já v tom čuju čertovinu, dívtko. Hm? Sleduj. Sleduj. Sleduj svou pozornost. Ano, ano. Jak by řekl Taťulda? no. Tak to řekni za mě. Večer usedl ke kouzelné knize a ráno tam nebyl. Nebyl. Nic tě nenapadá? Napadá. Napadá že byl pryč. No, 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 že byl pryč, to je jasné. Jde o to, kudy zmizel. Co ten koberec na stropě, taťuldo? No. Trefa. Trefa Hurvínek. Vypadal, jako by tudy někdo proletěl. No ale proč by lítal dírou ve stropě? No sám ne, to se ví. Ale vyvolal ďábla. A pak toho ďábla tou dírou odnesl. Manko, to je máničko. Naopak ďábel odnesl studenta. Já jsem nějaká natvrdla, no, to jsem nechtěl Co se ví, Student se nechal odnést, aby nemusel platit dluhy. Ne. Ne. Jasně, že ne. Ne. Dňábel mu chtěl zašít tu děravou kapsu, ale neměl s sebou šitičko. Ješkovi zraky, dňábel odnesl studenta za trest, že se nespokojil s málem, že chtěl příliš mnoho a to se nevyplácí. Hm, ale stejně je mi ho líto. To je moc hezká pověst. Tak krásně strašidelná. Víš taky, teďka bych ještě chtěl. Pozor na neskromnost, Hurvinku, Říct dětem, aby se strašidel nebáli. A ty nestráš, taky. Naštěstí je to jenom pověst. Žáno, kluci a dívky. Jinak to by bylo děr ve stropě, co? No <laughs> Dítko, které bylo jako pěna, vůbec nezlobilo tatínka. Čeká nyní jako první cena, rada máničky a hurvínka. Poslyš celé pokolení dětské, naší dobré rady neboj se. Přečti si staré pověsti české od pana Jiráska Alojse. <laughs>